Pojedeme závodit. Co? No tak jo. A s čím? Kam? Na kolech. Na kolech. Žádný v životě žádný nikdo ještě nevyrobil na nás, jako. Ještě v tandemu, ne? Ano, ano. Sleduje nás fanoušek už poměrně dlouhou dobu a psal mi, jestli se nechce zúčastnit závodu. Závod, který pořádá Car Adventure. Okay. A je to závod vlastně, no on to vlastně závod úplně není. Je úplně jedno, kdo tam přijede první, jo? Tam jde spíš o to, kdo tam vůbec dojede. Kdo tam vůbec dojede, jo? Je to, kdo tam vůbec dojede a jede to přijede se přes půl Evropy až do Albánie, kámo. Ty vole, samý mafián tam, jo? Samý mafián. Ale tak to třeba nějaký auto, ne? Jako nějaký závodní. Hele, jede se úplně největšíma šunkama, herkama, který doma prostě najdeš. Takže čím horší, tím lepší. No. A můžeš spát v autě, můžeš tam spát po hotelích, jak chceš. A je to taková dobrodružná cesta, kdy se projíždí hodně zajímavý checkpointy, vodopády, různý jeskyně a tohleto. To může být dobrý, ale hlavně kámo, prostě ten jejich, to jejich jídlo, ten jejich street food, který by se mohli vlastně natočit. To je špatný nápad. Co vy myslíte, lidi? Napište pod video, jestli máme jet nebo ne. Dávám odkaz do popisku, mrkněte na to, můžete se klidně zaregistrovat. Alebo si přečíst aspoň, o čem to je. Já si myslím, že to je hodně zajímavý. Já si myslím, že hodně jako. Ty jsi mě dneska vytáhl a ty mi řekni kam, dneska to je v tvojí režii. Dneska zrovna jsem náhodně narazil, zakopnul jsem normálně na telefonu o krásný křídílka tady v Praze. Mají tam asi 200 000 druhů, ty vole. A hrozně moc by jsem to chtěl ochutnat. Já taky. Takže co? Takže jdeme na to? Byste mohli. Budeme to zkusit. Jdeme. Jdeme. Už víš, proč nekopu lopatou? Proč? Protože bych se tam nevešel, ču. Hele, ale Honziku, to je nějaký mrňavý, ne? Tam asi jako vůbec jako se nedá sedět, ne? Ne. Takže to bude muset sníst někde venku, anebo v autě? Asi tak. Dobrý den. Dobrý den. Hele, tak mrkneme, co tady mají dobrýho. Vidím tady křídílka, nuggety, čověče, hranole, čedarový koule. Ne. Dneska chceme tuk. Tuk, tučný, co nejtučnější v Praze, co tučnýho může být. Jako vlastně si jsme v Praze nejtučnější teď aktuálně, no, my. Aktuálně jo. Tak něco objednám, ať pána zdržujeme, že jo? Tak. Vzali jsme 18 kusů s tím, že je to ve třech omáčkách. Oni to vlastně usmažej a pak to ještě v tom obalej. A jsem na to hodně zvědavý, platili jsme 384 korun, tak si počkáme. Mňam. No. Mňam, mňam. Pacha, vole. Koň, Honzo. Koňo. Koň. Kůň. Máme, hele, máme. Bez brandů. To je nějaký malý, ne? No je, no. Jak to? Musíme na dětě, no. To... Tak jde, vole. Jdeme. Takže my sedíme s Honzíčkem v autě. Můžeš mi říct, co to máš na rukou? To jsou rukavice na rukavicích. Rukavice. To jsou rukavice, které jsou na rukavicích. Normálně jsme dostali k tomu i rukavice. Aby jsme si nezašpinili ručičky. Aby jsme si nezašpinili ty naše tlusté ruce. To je krásný. Hele, máme to takhle v krabičce. Pojď se na to podívat kamera. Rozbalíme to a mrkneme na to. Máme tam tři různé omáčky. Máme tam teriyaki, máme tam chala verde, což je vlastně tato s tím koriandrem. A máme tam chico parmezán. Krásný. No my si to ale vyndáme na talíř, aby se nám to mohli ukázat. Takže Honziku, mrkej na to. No, to je krásná práce, jako. To vypadá to pěkně, vy. Moc pěkně. To vypadá fakt normálně chutně, jako. Co ochutnáme jako první, Honziku? Já bych šel do toho teriyaki. Tyvole, tak pojď, tvoje oblíbené teriyaki. No jo. Hele, ukáž. Tyvole, křídlo docela pěkný, viď? To už to stočilo do pusy, ne, tyvole. Ale... Ale je to skvělý, teda. Wow. To je dobrý. To je fakt skvělý, ale to nečekal jsem. No tak to bych možná po kilech, jako. Tyhle, tohle je milionkrát lepší než nějaký KFCčko, jako. No, tak to 100% no. Ty krásu. To je dobrý. Tak mě zajímá ten parmezán, co ty na to? Nebo nechám vybrat tebe. Hele, určitě parmezán, Honzo, proč se na to podíváš, koukej na to. On se nám i hezky roztek, jak už tady okolo toho dlouho koukáme. Tady je taková parmezánová krustička, kterou já se tam takhle dám s dovolením. Ne, asi. Ty vole. Wow. To je dobrý. Ty vole, to je dobrý. To je tak strašně dobrý, to je neuvěřitelný. To je dobrý, kuře. Nádherná parmezánová chuť. Je lehce pikantní, jo. Je tam česnek, je tam čili paprička, vypadá to fakt dobře. Parmezánová je super. Ale jako, ten česnek mě tam hodně baví, ty vole. Jo, to je dobrý. Ale tohle bylo hodně jako pecka. A není cejti přepánej tuk nic, jako jo. No a co tu chala verde, hele kamera, podívej se, vychutnáme ji. No. Honzo, ty máš rád koriandr, moc ne, vy. Jo, mám rád. Čuchne. Tam je asi víc majolky, ne?
Smetana. My tady jenom hekáme na pěk. Ty vole, to jak když točíme úplně něco jiného, ty vole. Kamo, ale to musíme teda vůbec nic vytknout. To je fakt dobrý. To je i skvěle udělaný. Jo. Výborná chuť. Hmm. To je neuvěřitelný lidi, jako to tohle fakt byste měli ochutnat. Já jsem překvapený, jako úplně až nad strop, jako. Jestliže my máme teď konci jec ještě někam, tak už 100% vím, že to nebude lepší. Jako. Já jsem jako za dlouhou dobu jsem neochutnal kuře tak dobře udělaný v těch omáčkách a ještě jako skvěle udělaný. Ty vole. Jo, fakt dobrý. My se teda teďkom přesuneme, i když nevíme kam, ale náš kameraman říká, že ví ještě o jedný skvělý křidelkárně. Myslím si, že to nepřebije. A můžeme třeba pak jako na srovnání ještě na něco z KFCčka, co? Ne. Fakt jako tam ne. Ne. Takže Honzíčku! Tak chceš? Máme tady další podnik, jak se to jmenuje? Winghouse. Zase opět smažený kuřata, měli by tam mít taky nějaký omáčky. No, nedá se tam sedět vevnitř, takže to bude muset opět ochutnat někde venku, ale spíš v autě, protože nám se zamračuje a vypadá, že bude pršet. Takže jdeme se na to podívat. Máme tady komba, máme tady jídla pro dva, party pack a tamhle si můžeš dát i kousek po kousku, kdy si můžeš vybrat různý kousky a různý omáčky. Ale už to je. To bylo fotfore, děkujeme. Děkujeme. Díky, naschle. Tak to bylo ultra rychlý. Cože? Ultra rychlý. Já jsem nestihnul ani ty vole. Ani odevřít tu limonádu. No tak to je mazec jako. Tak jdeme jíst. Takže Honzíčku. máme tady křídla, ale tohle nevypadá tak hezky teda. To, hele. Se podívá kamera, jako... Nevím, tohle to jsou bez té kosti, na ty jsem teda hodně zvědavý, to jsou v té nějaký taky parmezánový omáčce, ale tohle vesměs vypadá všechno stejně a mají tam být tři omáčky. Hele, mě to jako ani moc nevoní. Jako. Není to takový, jak tamto, tam to bylo prostě fakt jako bomba. Kdyby. Tak jdem ochutnat, ne? Hele, tak ochutnáme, no. Já chci bez té kosti teda, mě hodně zajímá. To je ten parmezán, jo. Víš, co mi tam hodně vadí? Ten práškový česnek, ten jo. Cítím. Jo. Ne. Kam on tohle mi nechutná, třeba. No. Já bych chtěl ochutnat tohle. Tohle je nějaká omáčka, ale je to všecko z pixly. Jo. Je to hrozně cítit, jak je to z té pixly prostě. Fuj, ty vole. to je to curry, ne? Ne, to je nějaká ta buffalo. To má pálit, ale. Jako... Prostě osmažený kuře bez strouhanky. V něčem. Bez obalu. A vlastně pokydaný nějakou omáčku z flašky. Ale jako ne moc dobrou, no. Ale si chápu to hodnocení 4,1. Ale to vůbec nemá to přírodní chutě vůbec. Ne, vůbec. Tady to je přeplácený tou umělou věcí, jako. Tohle je teriyaki 100%. Jo. Kámo, oproti tomu, co jsme měli předtím, tak to jsou nové nebe a dudy. Tohle to jsou ty dudy a tam to bylo to nebe. To je vysušený to kuře, prostě hnusná ta teriyaki omáčka. Jo, to je fakt jako ošklivá jako. Tak musím říct, že objektivně, že opravdu to kuře není tak šťavnatý, jako bylo teď, co jsme měli předtím. Nejsou dobrý tak ty omáčky. Jediné, co se mi líbí, jsou ty vykoštěný kuřátka, který nemají tu kost, což je jako pěkný, že se to dobře jí. Dáme si fajitas, nebo jak se to jmenuje. Fajitas. Charitos. Charita, to je charita. Ukáž, co to máš za limču? Charitos. Pro Jarmila Jaritos, to je bomba, ne? Když sežereš pálivý kuřata, máš žízeň jak sviň. A jediný, kdo tady má pití, je on. Tohle nedali do těch kuřat něco jiného? Já nevím, vole. Než, vole, omáčku. To nebyla čokoláda, vole, to bylo něco úplně něco jiného, kamaráde. Honziku, já bych ještě ale jednomu podniku nějakýmu šanci dal. Co? Že bys jenom ochutnal už. Já vím, že jsi pořád v té diece. Dneska jsi snědl tak 4 křídla jenom dohromady, takže ono za stolik nebylo. Takže bys mohl ještě jednu nebo dvě dát, ne? Ochutnám, ale chápeš, že to bude úplně to samý. Myslíš jo? A nebo minimálně, maximálně stejný, jako co jsme měli do prvního. Třeba ne. Já si myslím, že to byl strop to první. Jako. Myslíš? Tak zkusíme ještě. Dáme tomu šanci. Dáme tomu šanci. Ochutnáme to. Dokud jsme tu. Tak jeden. Takže my jsme se přemístili s Honzíkem na třetí podnik, který teda chceme vyzkoušet. 4,9 hodnocení. Chicken Wings. A se to jmenuje Wings. Wings, ne Wings. A takže to chceme vyzkoušet, no. No musíme. Musíme. Takže jsme se přesídlili do New Yorku. A je to takový malinký bar, jakoby.
A je to vlastně tady majitel je z New Yorku. Přesně. Což je hodně zajímavý teda. Bazec. A je to taková ta malinká americká hospůdka, viď? Pohodoví lidi, sedí se na baru, jí se na baru. No, líbí se mi to. Líbí, jak je malinký, ale dobrý. Jako. Ale my to tady ochutnát nebudeme, protože to tady je dost stísněný a hraje tady na hlas hudba, takže... Tak, a my půjdeme... My půjdeme ven. Půjdeme ven. Tak, co Honziku, líbí se ti to? Vypadá to pěkně? Tohle to vypadá tisíckrát líp, než co jsme měli tam ty předtím. Před chvílí. No, před chvílí, jako. Tohle vypadá hodně dobře, veď. To vypadá úplně zase jakoby fresh, vole, víš, jako... Jo, je přesně to. Přesně jak ty první, jo. Je to hodně fresh, no. Tam to není takový ten hřbitov, ty vole, co dejchal tam s tý předtím, z té dávky. Vypadá to dobře, a jaký ochutnám? Já bych ochutnal Buffalo, co ty? OK. Nejsou to teda křídla, když se ještě kamera podívá, nejsou to teda křídla jakoby, dá se říct, ve strouhance nebo v mouce, ale jsou normálně smažený takhle v celku. To je to Buffalo, jo? To je to Buffalo. Ne. Žabí, tak jdeme na to. Jo, bez omáčky dáme. Kámo, krásně šťamnatý, ty vole. Tak tohle oproti tomu, co jsme měli předtím, nebe a dudy. To mi hrozně chutná. A není tam přemrštěno jako ty omáčky, jako. Přesně tak. Ty krása, jako to je pečist. Ale tady cítím třeba víc to maso, jo, než u té první dávky, co jsme měli. Jsou takový jako domácký hodně, viď? Dobrý, jako. To je hodně dobrý, kámo. Dáme ten parmezán, hele. Tak parmezán, koriandr, něco podobného jako tam. A česnek. Sváně si mají opravdový česnek, anebo to mají nějaký prášek. Tohle voní jako česneková pasta. Já tam cítím ten parmezán. Ty vole, to je dobrý. Umí ty vole. Hodnocení 49, no. Tohle mi chutná. To je hrozně dobrý, ty vole. Tady z toho nemám ani blbej pocit, vole. Ne. Tak. Tak, dáme strips, Honziku. A ten se fakt těším. Já bych nebyl špinavý, já stejně zjovemu. Ne, asi, a budeš masný. Hele. Hele, pojď se podívat ještě, jako já ho tyjo, a ten, hej, kámo, tak ten je extrémně šťavnatý. To úplně krásně voní. Je čistý olej, víš všechno, ty vado. Jo, není to přepálený, viď? Bomba, ochutnám s tím lomáčkou, teda. Ty vole. Ty krávo. Tak tomu říkám strips, ty vole. Tak tohle, kdyby prodávali v KFCčku, abych tam jezdil furt. Wow. Ty to je šťavnatý, ty vole. Naprosto měkký kuře úplně, ale se to moje rozpadá, hele. Krásně. Jako šikovní lidi. To, tak tohle je dobrý, no. On se ti rozpadne v puse normálně. Takhle jo, jako. Tohle. Mu něco spadlo? Asi jo, no. No takže už víme, kam jezdí do Prahy na křídla. KFCčko to rozhodně není. Honziku, já myslím, že jsme si dneska docela užili křídelkový den, ne? Už máš křídla narostlý, ty vole. Ale bylo to skvělý. Určitě bych sem zajel rád znova. Já taky. Myslím si, že už jsme to tady mohli ukončit a jet, ne? Já si taky myslím, že jsme to mohli ukončit a jet. Takže komu se dnešní křídelkové video líbilo, ať dá like. Kdo by chtěl vidět další videa, ať dá. Wasabi sabi, hezky odběry. Nezapomeňte na kanál Honza streamuje, dejte mu tam taky odběr. No a to už je úplně všechno. Zdraví vás starý fotr. On taky a Honzíček. A Honzíček, ahoj. Ahoj!